Vítám vás u dalšího dílu Dataran podcastu. Uh, nesem tu jenom já a Robert Malecký. Ahoj. Čau, Roberte. Chybí ahoj. nám zástupce letákové politiky Tomas Kulidokis. Já jsem se tady udělal krátký jenom výčet, kdyby to tak. <laughs> Penny Market tenhle týden s Viany má z 11 za 10,90. To jsem tak vytáhl. Jako. A to je dobrý? Ptáš se na cenu nebo na to pivo? Na to pivo. Uh, ne, ale co? Nejde. <laughs> ok, ty si vaříš svoje pivo, ne? Ty jiný já vařím svoje pivo? Hele, my tohleto, já tohleto pivo používám jako takzvaný základní pivo. To co je to pivo, které máš v lednici, když přijde návštěva. Okay. Ne, ne, Nech ne, abych nemusel dávat to svoje, které je samozřejmě lepší. Okay. Takže základní pivo 1090 penny Market, pojďme. To by se mohli prodávat jako do, do reklamy, ne? By tam vyskočil ten leták, bomba. Uh, každopádně děje se spousta věcí, dneska se dozvíme točíme krátce předtím, jestli Piráti odejdou z vlády, odejdou podle tebe? Určitě, samozřejmě. Dokonce myslím, že to bude ještě malinko, jako ten exodus bude ještě širší. Co to Ona no znamená... Olga Richtrová místo předsedkyně, že tam jsou takový, jako, že, že, že to prostě bude úplně, úplně Tak asi nádřejmě. Petr Fial by byl sám proti sobě, kdyby je tam nechal, ne? Hele, já jsem minulý týden, když jsem o tom přemýšlel, i jsme o tom tady mluvili a psal jsem o tom i nějaký koment uh, do novin, že Uh, jim vlastně v oběma... To byla E15, no. uh, já, že jim vlastně to může v obojímu pomoct. Může to pomoct Petrovi Fialovi a může to pomoct uh, i těm pirátům. Pokud se jim podaří udržet takový ten. Semkli jsme se kolem Ivana Bartoše, všichni jsou na nás zlí a na tom letom, na, na tý rovině začít stavět mají na to jenom rok, jo. kdyby odešli před rokem, tak by to samozřejmě bylo jiný, čili potřebují rychle, jakoby. a to se jim celkem podařilo, do určitý míry. Uh, akorát, že mi přišlo, že ten, uh, až skoro bych řekl, takový jako pokřik, uh, všichni jsou na nás zlí, který je nutnou součástí této tý strategie. Asi. Jo? Asi, to tam moc lhát, jinak je to uh, uh, No to lhaní, hele, to lha... já jsem možná cynik, ale to lhaní není ta kategorie, kterou jako, bych to chtěl poměřovat. Ale myslím, že to kňučet. Jo, to kňučení mi přišlo a v některých fázích jako bylo až nesnesitelný. Jako, uh, uh, já jsem až vypínal televizi, protože mám takový ten, že když mě to fafackuje moc, tak jako nemám, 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 sílu, nemám sílu se na to dívat. Čili je to úplně v pořádku ta strategie. Dokonce uh, si myslím, že brzo budou mít, nejpozději v tom listopadu budou mít uh, piráti velký problém, protože jestli ta kauza něco ukázala jako vnitrostranicky, tak si myslím, že jestli je jediná osoba, která dokáže zabránit rozpadu té strany, Roz, jako, ne, jako, rozklížení na, na, jako těch různých jakoby Michálků, který, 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 tam jede až takovou jako... Jakubínskou, to mi a, jako, jo, jako jo, Jakubín, jo, víš? Jo, jo, tak, tak, tak prostě budou muset znova přijít za tím Bartošem, podle mě, a říct, ty jsi jediný, kdo to tady dokáže držet pohromadě. Myslím, to si jo, čili já si, pokud si dokážu trouf, jako, jako, nějak předpovědět, a zároveň říkám, vždycky to říkám, že se to už typer. podle mě řík říkali minule, hmm. totiž tady jo. No. Špatný typer, ale e, já bych se vsadil, že Piráti můžou mít v listopadu 10% ve preferencí, který preferencích, kolem kterých který oscilují. A taky si myslím, že předsedou Pirátů může být úplně klidně Ivan Bartoš. Já si myslím, že nebudou mít 10%, že budou mít třeba 5%, ale řeknu ti, proč si to myslím. E, myslím si, že předsedou může být znova Ivan Bartoš a v zásadě to je jediná možnost, která jim zbývá. Teď... Ivan Bartoš je podle mě typ člověka, který se k tomu nechá přesvědčit, při tomu jako bude hrát trošku na to ego. To tady přece jednou bylo, když jsme na roky dali. Jo. Že a, a, a musel to vzít zpátky, prostě jako. Jo. Opravdu jako musel, no. Takže když jsem viděl, že se objevilo jméno Lukáše Vánkta, tak jsem se začal lehce usmívat. Protože člověk, který prohrál senátní volby na Praze 8, že by měl výst jako takhle velkou stranu, to si úplně nemyslím, že je reálný. Také, Kdyby to tak bylo, tak si myslím, že. Ale jsou tam že... další jména, které jsou sympatický, dělali dobro. Ale nejsou kratky. to. Jana Leitnerová z Brna no třeba, ale zase prostě vypadla, neobhájela ani jakoby v krajských volbách. To, ne to nejsou lidi, kteří by v tu chvíli měli zvedat prapor nějaký. Jakoby. Myslím si, co by teď Petr Fiala musel udělat, aby nedošlo k tomu, co ty říkáš, nějaký nárůst, dejme tomu na 10%, byť ono jim to těch 10% v těch průzkumech ukazuje pořád, tak je, že by musel být fakt důsledný při tom vyčištění těch úřadů, protože samozřejmě to se ví, to je, to proběhlo i médiem, a že zhruba čtvrtina té pirátské strany je závislá na těch veřejných funkcích finančně a ve chvíli, kdyby tuhle možnost neměli, tak mají úplně jiný starosti, jo? což jim bude trošku komplikovat tu práci, bude to vytvářet nějakou nervozitu a ve výsledku se ta strana požere. Ale jsou funkce, ze kterých se dá odstoupit, jsou funkce, který, který, který uh, jsou, po, jsou ruchy, pod služením no. zákonem a tak dál, kde to není jako úplně spojený přímo, přímo s, jako s účastí v koalicích a tak dál. To by kolik, najdeš dneska na ministerstvech sacanů, jo? spoustu samozřejmě, protože jsou, jo, ale nejsou to ty, kteří jsou spojený by s tím, no, že mezi pirátama, když máš náměstky, tak si, to vezmu jasný. v hlavě, jsou to většinou politický náměstci, mm. kde tady nejsou krytý služební zákonem. Co je zajímavé, uh, zajímavý je Petr Fiala. Včera byl v uh, partii Terezie Tománkový a uh, to byl hodně ostrý Petr Fiala. Co tomu říkáš? Je to autentický? Nevím. U něj nevím. Já ho, já ho nedokážu prohlídnout přes, jako myslím, jako přes, přes a toho. Každopádně uh, máš na to tři, tři, poznámky, bych k tomu možná řekl. Uh, neobvykle se dvakrát utrh jako na dvou po sobě jdoucích jakoby akcích tiskovka plus plus partie, což znamená, že některý typy dotazů můžou být nepříjemný nebo tak. Druhá věc je, že pro mě on je trošku fantomas jako, jo, neumím, neumím přečíst řeč jeho těla a, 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 a mimiky, čili je možný, že i tohle mu někdo řek, jako pojď, budeme jako pojď, jo pojď Petře, zkusíš to jako trošku, trošku důraznějíc. Co už by napovídalo možná to jeho vysvětlování, že mu přece někdo dřív vyčítal, že je takový bezemoční a, a... A, a leklá ryba a tak dál, takže teď přece... Do, dobrý vysvětlení, jo. to je jako no, z hlediska právě. voliče... Proto, já někdo... proto to změňuju, čili je možný, že, možný, je možný, že někdo pracuje na změně jeho, jeho jakoby vystupování. Mm. Jo. A tu třetí poznámku jsem zapomněl úspěšně teď, já to, já to mám vždycky, řeknu tři, tak pak si vzpomenu jenom na dvě. Já, uh, já si myslím, že vidím. Jo, mě, vím. I kdyby mu to někdo... Řekni. Řekně třetí. Ta Ostrava byla podle mě daleko silnější než... než Myslíš než, ta výzva než, ano. výzva A ke zvolání kongresu? Ano, ano. ano. Uh, že jo, bylo to tak, že celý, celý se to dávalo do nějakého vysvětlení, že Petr Fiala po uh, neúspěšných volbách musel něco udělat, protože z Ostravy přišla silná výzva na, na sjezd, který má i personální jak si ambice. Což je silný kafe. A uh, oni to mírnili, a řekli, jo, z Ostravy sice něco přišlo, ale nemá to, nemá, to, nemá to charakter usnesení, což je taková ta klasická už, už, už odbíhací, odbíhací vysvětlení. A zároveň pak Ostrava ústy nějakých čelních svých představitelů, řekla, že to vlastně bylo jenom jakoby programově ideové, jako a nemělo to být směrem k tomu, k tomu. Prostě nejdeme po krku fialovi, ale chtěli jsme se bavit po programu, no tak ne, že. Jo, ne, ne, jako, a vypadá to, že skutečně podle nějakých jako zase jiných zdrojů, že v té Ostravě prostě jsou taky rozpolceni, ale že tam ty silný, silný výzvy skutečně zaznívají. No. Čili to je ta třetí věc, která ho dostává do nějakých jakoby kleští. A v takovém případě by ta reakce mohla být naopak jakoby lidská, protože když ti jdou po krku, tak, tak se můžeš jako lidsky chovat, jak to, to říct, podráž, to, podrážděně. Já, se, já tam no. cítím podrážděnost, no. i kdyby mu řekli, ať je ostřejší, ale není to prostě Petr ale půl roku zpátky což je logicky, něco musí udělat, ale myslím si, že ten moment, kromě toho kongresu, co ty říkáš, je prostě ten Martin Kuba a ten jeho výsledek, který, už jsme si zvykli na to, že Martin Kuba dělá dobré výsledky, že jsme zvyklí na to, že nemá silnou pozici ve straně, neměl spíš silnou pozici ve straně, ale taky na tom spolu nebylo tak špatně a taky uh, nebylo tak blízko k volbám. Jo. A já si myslím, že a když mluví s těma lidma z ODS, a asi já mluvím často, tak oni k němu fakt začínají hodně zhlížet. Hodně. A jim se líbí ta představa, že to, OK, půjdeme ještě tady do voleb za spolu, ale potom už na to kašleme a pojedeme za sebe. Ano, možná ještě před volbama. Myslím si, že ta role Petra Fiala jako neotřesitelnýho lídra už je jiná. Už není neotřesitelný lídr. Hele, to se mění vždycky po prohnaných volbách a mění se to tak rychle. rychle. Vzpomeňme si na to Polánka, to byl se šup, který, jako, jako, jako nikdo neřídil ani nebrzdil. Jo. A všude par, paroubek, třeba v jiných stranách, když si vzpomeňme, jako, že když už se to rozhybe, tak to je jako, tak jako Aby, kofrem. A, ale, a málo kdy to vybereš. Co já si říct, my se tady vlastně Mluvili jsme tady o něm, co já si pamatuju, dvakrát, možná i třikrát, my se tady nikdy o Martinu Kubovi úplně neschodneme a já pořád, já jsem se na něj minulý týden zaměřoval, protože jako hodně vystupoval v různých jakoby, rolích a víš, co mi na něm vadí, takový to, eh, on přišel do událostí komentářů eh, vynadat Olze Richtrový za to, že o něm řekla něco, co a, a, byl, teď se, skvělej. a byl úplně skvělý, ale ale odmítnul jakoukoliv další roli nad rámec toho, co on si tam přišel říct. A byl v tom až jakoby umanutý. Vtipně umanutý, ale umanutý. Teď ta moderátorka se pokoušela z něj vyrazit něco navíc jako směrem ke koalici. Uh, on jako říkal, ale já jsem vám přece jasně říkal, že já jsem sem nepřišel komentovat koalici, protože já jsem prostě... A, a, teďka ta role jeho, já jsem přece jenom malý krajský pán a nechtějte po mně nic směrem k ODS, tak to už mi začíná trošku štvát teda. Upřímně. A myslím si, že jako, teď je jako... Ale myslím bude si, muset... že to není autentický. No jasně, on si bude muset rozmyslet, jako když řekne, no tak s prominutím jako kurník šopa. Jo, jsem tady a pojďme teda nějak do toho. Asi to neřekne v události komentářích jako první, ale přesto cítím, že to namlouvání jakoby, už trvá moc dlouho. Jo? A on by teda měl říct, ne, nic ode mě nečekejte, ale v tom případě já teda vám ta, už taky ale nebudu jezdit se s váma hádat na ty výkony rady, protože mi říká, já vždycky přijedu na výkonnou radu a já jsem jim to tam říkal, ale oni se podle toho nechovali a tak dále. Jak jako buď tak, anebo tak, ale takhle mi to přijde, že možná i jakoby mrhá jakoby, tím potenciálem, jako který, který tam jako je. A nebo naopak čeká na nějakou nesouhlasím, další... Nesouhlasím, Nebo čeká ne, na nějakou si, další... Nemr... Tu, myslím no. si, že čeká. Mm. Jako, že on opravdu prokázal, že dokáže čekat. Mm. Nepotřebuje, nic ho netlačí. Mm. On má jistou pozici, finančně naprosto za vodou, nemusí řešit, má podnikání fungující v klidu. Mm. Jo? On čeká. On je mladý Těmu je lehce přes 50. Jo? A 53 nebo kolik. A já, když vzpomínáš na tu Olgu Richtrovou, on to dělal dokonale. Jako musím říct, že to udělal dokonale. Hlavně z toho důvodu, že to video, jak voní tam úplně utře, vobil republiku. Na všech sockách. Jasně, vyrál. Viděl, jsem, Jasně. viděl jsem druhou věc, až tak proč je placená nevobila republiku, ale je velmi podobná. Čestmír, když ho měl Čestmír ve svém podcastu, tak Martin Kuba byl jako výborný prostě retoricky a Česmír v jednu chvíli mu tam něco vytknul, že se říká něco. A Martin Kuba úplně vycejtí jako slabost. Jo. On jo, umí jo, jako jo. se fakt kousnout hmm. a nechat tě krváce. Hmm. A on mu tam řekl, no to jsem neřekl. A teď jako ty si mu říká, no a, to, a tak to já to jako beru, že jsem to prostě vzal několik vyjádření a tady jsem to věděl, no ale jaký vyjádření. A jo, a tady vlastně on jako otočí ty role, jo. A stejně se. to bylo v té české televizi. Hmm. Hmm. Je vidět ta zkušenost, jak on dokáže dostat pod tlak toho moderátora, dokáže dostat pod tlak toho druhého hosta. Jako geniální rétor, jo. Opravdu, a nic se řekne. On Pr jako vlastně nic neřekne. Protože přišel nic neříct, on jako si odehrál samozřejmě jo. přesně to, co se tam přišel odehrát, to znamená já tam prostě jako ve dvou kolečkách projedu, projedu Richtrovou, že by se mi měla omluvit, a úplně v nebo co. Super úplně, jako dobrý stand-up komedy, jako a ve zbytku se tam v té obrazovce e, budu šklebit, že jo? což se jako šklebil se jako vel, velmi úspěšně, jo? čili jako komický výstup, úplně super. Moderát horka samozřejmě nešťastná, protože ta dostala do ucha pravděpodobně na začátku, hele, slíbil nám účast, ale tak z něj něco vytáhneš, jo, a blbost, že jo? Jo? protože on prostě jako je podstatně tvrdší, než, než, než aby se nechal, jako víš co, kdyby to byl Karel Havlíček, který tam přišel seřvat někoho za něco, co mu někdo proved. Ale zároveň, by tam, ale, řekne, ale, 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 zároveň, kdyby mu moderátorka začala klást dotazy na to, kdo bude sestavovat příští vládu, tak on se prostě rozžvaní, protože je to tlachal, že jo. A bude tam prostě tlout tyhle ty politické špačky prostě a bude tam mlít u, jako úplně cokoliv. A tohle v tomhle to byl jako velký rozdíl. Ne, nic navíc neřeknu a vůbec nevím, proč čekáte, že jsem sem přišel říct něco navíc. Když jsem vám navíc jasně říkal, že jsem sem nic navíc přijít, jako e, jo, říct nepřišel. No, čili bylo to bylo to dokonalý, ale říkám, já tam mám takový to, pojď, jo, jako mně to přijde, že tam někde, jako je, je ten okamžik, kdy by se měl rozhýbat. On podle mě nemá, problém je v tom, že on tu podporu neměl minimálně doteď, protože v té straně nebyla pro něj ta podpora, přestože jakoby uh, ten, kdo komentuje jeho sílu, jakože je veliká, tak jsou to lidi, kteří nejsou členem ODS členové ODS to vnímají jinak prostě. Ale ve chvíli, kdy dochází a to, jak jsi říkal, jo, to k tomu zlomu po těch volbách, po jakýchkoliv, tak oni ztrácí jistotu svojí, toho svého živobytí, té svojí existence. A v hmm. tu chvíli se všechno mění. Hmm. Hmm. A najednou ty může začít, 90% z nich může úplně klidně svičnou podporu na Martina Kubu. Jo? A v březnu tam Petr Fiala nemusí vůbec být. Tak. Jo? A může tam být Martin Kuba. A myslím si, že to jako Scénář, který se nám zdál před volbou nereálný, je teď úplně reálný. A teď nechci nic připovídat, ale pokud by se Petru Fialovi nepovedlo působit jako, že má věci pod kontrolou, a třeba i tvrdě, třeba i důrazně, hmm. tak to nemůžu dát, podle mě. A druhej, druhá věc, protože to, že jak vyhodil Ivana Bartoše, mě, já si nemám žádný problém že mu to zatelefonoval nebo co. To je úplně jedno. Vidím problém něčem jiným, že on se jako nechal obalamutit. On čeká na to, až si piráti rozhodnou, čeká na to, než půjde za prezidentem, čeká na to, než prezident si pozve všechny lídry, on furt čeká. Hmm. Jo? A on by měl být důrazný, důsledný. On říct, vyhodil jsem Ivana Bartoše, zítra vyhodím zbylí ministři, ministry a vyhodíme všechny náměstky. A nečekám na žádné potvrzení od Co Pavla. Zítra dělat? Hele, my se tady, tady to máš, tady to máš, rezignace, tam odvolání, Přesně. podepiš mi to prezidente. Hmm. A prezident slíbil, že bude podepisovat musí podepsat, no, jasný. Jo? pokud jasný. nepodepíše. Pokud nechce být pokud pokud... Miloš Zeman. Že Čili my tady vidíme prostě jakoby trošičku hru, kdy ten prezident znova přejímá prostě to, co jsme kritizovali u Miloše Zemana, že prostě jako je to automat na podpisy, nebo to není automat na podpisy, prostě taková ta, taková ta běžná klasika, že jo? Takže tady máme prostě návrh na, teď si vzpomeň, jak Zeman tady školil sobotku, teď on je to vlastně jako v ledě modrém trošičku, že to má jiný kulisy, jako, že se u toho nepije, já nevím, vodka nebo já nevím co. A není to taková ostuda, a ten, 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 ten Pavel se to snaží dělat s nějakým dekorem, ale zase přibírá prostě. Proč by měl moderovat jako Kulatý stůl politických stran, jo? A ještě si je tam zvat. A ještě říkat, jako, no. byl bych rád, kdyby vláda vydržela v tomhle složení, nebo něco takového. Jo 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 jo, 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 jo. No, vidíme vlastně podobný, pod, jak jsme to vždycky říkali, testování elasticity ústavy, nebo jo, uh, uh, jasně, podepiš, nepodepisuj prostě, jde na tebe kompetenční žalobalí, takhle se to jako, takhle se to hraje, jo, takhle se to má hrát, jo, A ten Petr Fiala to mě zahrál. Tačka, jako, víš, jako, on to jako, by... jako, no, no, on to měl dohrát, jo. No. A možná že jo, možná že jo, tak za, ale na druhou stranu dobře, ale jak je to týden, jo co když mu vyhovuje jako pohybovat se jako v té vládní krizičce, co když mu to umožňuje, e, říkám vládní krizička, protože je to vládní krize, OK, ale jako je to vládní krize, ve který oni nic nejde, protože jde o, o 108 minus 4 jsou 104. Taková, taková vládní krize, ne krize. Jo? Čili e, v podstatě může někomu vyhovovat se v... Ma... Víš, jsou tři neděle, tak říct si třeba, tak jak dlouho potáhneme tu krizi? Dva týdny, to je tak akorát, tak jako budeš silné, chvíli budeš říkat nějaký tyhle ty věci, ten prezident do no toho něco, nějaký jednání, budeme v televizi, zapomene se na tohleto, zapomene se na to, že jsme vlastně tady taky jako prohráli nějaký volby a pojedeme si nějakou věc. A za ty dva, dny, za dva týdny zastříde čas třeba říct, teď je zas nevím, čas začít nějak pracovat, nebo začne biatlon, nebo nějaká slevová, akce v Lidlu, nebo nevím, jo, ale jo, rozumíš, může jim vyhovovat v tuhle tu chvíli, záž, pokud chtějí pracovat na nějaký změně imidže toho Petra Fialy, tak jim může v, jako vyhovovat, představovat ho v nový roli, v nový roli silného uh, člověka, který drží v ruce otěže vládní krize. Víš, no? kdo, víš kdo prohrál v tomhle stoprocentně? Ne? Lidi, kteří jsou postižený toho původněma. To je strašně vidět z těch pražských redakcí, jak ty Pražáci jakoby sledujou, nebo většina redakcí je tady, sledují to dění v té politice. Moje kolegyně Pavína Fabiánová, která ze CNN točí v těch postižených oblastech, říkala, že ještě nikdy nezažila, že by lidi takhle vítali televizi. Protože tam nikdo jiný není. Oni potřebují tu televizi, aby tam někdo přijel, protože jsou tam ty dobrovolníci a jich tam strašně málo. Hmm. Jo. prostě jsou jako zapomenutý. Jasně, jede tam nějaká pomoc, dneska tam jedou nějaký pontony, a kde co. Ale není to to v zepětí, který jsme zažívali u těch jiných povodní. A myslím si, že to je do značné míry způsobený tou politickou krizí, volbama, na druhou stranu, víš, co jsou nejčtenější a nejklikanější články na všech webech za posledních pět dní? Nejsou to ani volby, nejsou to teda ani povodně, ale co, je to osmdesátky. Jsou to fotogalerie z 80. narození Miloše Zemana. Jo. Tak, Jenom jsme jako no, byli, aby, byli trošku zlí, jako... Není jo, povoden, tak jako jako má, povodeň jako povodeň. Ale je to, víš, podle mě to je, pro ně, oni to jako fakt prohráli. Jo. Nemají tu pozornost, kterou potřebují, často si tyhle ty oblasti zasažené živelnou katastrofou stěžují na tu přílišnou pozornost, na ty potřebuješ, aby si to dokázal rychle. Pamatuj si na tornádo? Tornádo udělalo škody, které jsou 0, 0, nula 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 ve srovnání s tím, jasný, co, co jasný, se děje jasný. teď na mm. na Moravě mm. a ve Slezsku. A a nemáš tu pozornost. Jo? To je prostě blbý. A může to zdržovat prostě celou tu stavební činnost, jo? celou tu obnovu. Takže... Tak jsou tam nějaký Vánoce, což je jaký symbol toho, jako, že co se stihne do Vánoc je dobře, co se nestihne do Vánoc je špatně, protože je to tak, jako, víš, jako, asi, ty lidi jo. chtějí být jako na Vánoce doma. No. Uh... A ještě teda, když jsi už začal toho Miloše Zeman, to by se měli probrat. Co tomu říkáš? Jak to na té působí? Já mám v tomu takový svůj názor. Já mám, hele, já už jsem si to říkal před asi to bude tak, možná už to bude měsíc, kdy on vyslal zase nějaký balonek a začal, začal, začal skládat nějaký, nějaký koalice, jo. Jo, jo, jo. jo a, Ale dobře, jakože byl, dávalo to smysl. No jemu, jako, ale nikdo, a pak ale nikdo nepřišel prostě od toho Kamury a od, toho, od těch motoristů a od támhletěch a od támhletěch prostě. A prostě neřekl, hele, jako, ale my, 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 si to jako uděláme sami, jako, jak, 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 my budeme chtít. Jo? Čili tady se to zase hemželo obrázkama, kde uh, teď z toho má problém je, jako Duda, že jo? Protože prostě polskí novináři nejsou blbí a všimli si, že přijel na, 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 jako, a v Polsku jsou na to, v Polsku jsou na to trošku citliví takže přijel na sraz přátel Putina prostě. Takže mu to omlátili v on nejspíš přijel ze slušnosti, nebo z nějakého, že spolu bojovali. E, já přesně vím, e, jaký to je ten rok 16, 17 nebo kolik, že jo, když, když Zeman tady taky vyhrožoval, že veme pušku a půjde na rakouskou hranici bránit, bránit proti migrantům. Tak v té době oni měli nějaký evropský jakoby mini pakt e, a, a, jo, a, ten chudák jako přijel sem prostě na, a asi koukal. Jo, jako. <laughs> Pak měl tam spousta kámošů z v no, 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 no. Takže, hele, můj názor je, že Miloš Zeman, ať si dělá jakoby v zásadě, co chce, samozřejmě mu chybí, jako to, co si neužil v tom 21. roce, kdy tu, ten vrchol té svojí kariéry, toho prezidentství prostě pro, proležel v nemocnici, abych to řekl jako citlivě. A teď by znova jako chtěl, jo, si jako ještě jako užít to, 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 to prezidentské skládání. A, ale, a, a proč to říkám? Že mu nikdo neřekne, ale my o to nestojíme. Oni, jako jsou z... Oni tam pojedou všichni no, po těch no, volba volbou. No, no. no, Kromě no samozřejmě stran no, současných vládních no, koalice. No, no, ale... no, no. no ne, jsou některé strany, které si dokážu představit, který by tam je jeli, to, je to jo? Jo? jo. A Piráti tam pojedou taky. Jsou ale lidi. to ne. Jo, ale já jsem, počkej, pojedou, já, museli, já, jsem myslel, já jsem myslel lidovce. Já vím, no, já vím. Ale to by bylo Ale i Piráti byli byli to ostatní oni, kdo byl na ruský ambasádě po anexi Krymu. Ale uh, víš, co mně přijde? Že on je ve skvělé formě, on mluví úplně, úplně normálně, prostě vypadá dobře, To je fakt zázrak, opravdu zázrak. A za druhý, hele, on musí mít výtlak, prostě, protože byl tam. Orbán, Duda, Pellegrini, Fico. A teď on je to jak nějaký summit tv víš, tady z toho regionu. Klaus. To je jako obdivuhodný. Aby tě přijali na narozeniny. Pro Dudu není jednoduchý letět na narozeniny. Já to Pro Viktora Orbána taky ne. A jede tam. A když už tam jedeš, tak ti ten člověk, Pravděpodobně něco dál, z nějakého důvodu si ho vážíš, něco se odehrálo, co my třeba nevidíme. A, a nebo je to hraješ to, jako kartu do budoucna. To je jako druhá A nebo vědě. to hraješ jako kartu do a, budoucna, protože až a, vy, Andrej Babiš bude premiérem, tak Miloš Zeman může být, řekněme, užitečným poradcem a e, může pomáhat zase s V4, že jo? Teďka vyhráli Svobodný v Rakousku. Jasně, asi nebudou ho ve vládě, uvidíme. ale to přeci ty patří tady do toho spolku. To naši... tam patří. Jo. Jo. A Čili máme tady tím... prostě neformálního... Neformálního prezidenta. Jo, jo. částí té společnosti, která prostě nepřijala. No jasně, tak jako... Ale, to zajímavé. ale taky formální, formální závěr, jo. Máme jako na lepší pointu, ale je to tak teda asi, no. Asi je to tak je. Prostě. Myslím, že máme? Tak... <laughs> Tak pro dnešek asi stačilo. To asi stačilo. Tak stačilo nemůžeme říkat vlastně. Kateřina konečná vypadá Spokojeně, to tam bylo taky. Mimochodem, no dobře, to si necháme na příště ještě, jako by. Jo, máš do, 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 zvuky, do zvuky krajských voleb a, a, a stačilo. Já si myslím, že tak, jak jsme tady po těch eurovolbách jako říkali, že tam je velký pík, tak mi přijde, že ty naděje do toho vkládaný se nepotvrdily tě, na těch krajích. No. Myslíš, že ne. No ne? Dostala se na mnoha No, No jak jako dostala, ale třeba u nás, tak zase moje oblíbený ústí, kde to bylo přes toho. Těství, no. no, hele, čtyři mandáty měli v minulech a teď udělali pět, a to s Bubeníčkem jako jo, který měl prostě, s, Bubeníček tam v roce 2012 vyhrál prostě volby ze světomarovného, a a procenty. Víš, jim to může být, ale to jsem si říkal, že vlastně ten výsledek stačil v Ústeckém kraji, byl dost za očekáváním, hmm. nicméně on tam prostě nebyl. On tam prostě docela dlouho nebyl, když odešel Se jako li, lidi zapomněli. Lidi jo. na něj zapomněli. Hmm. To je klidně možný. Oni měli, oni měli volební heslo, 72% lidí nezná svého hejtmana, stačilo. A zvolte buveníčka, tak se ukázalo, že dalších 72% nezná ani toho bývalého hejtmana. No. To Takže tak, jako no. stačilo. Takže nejste tak stačilo. Mějte se pěkně, díky. Tak Chalo. hezký den.